Ahoj, já vás vítám od dnešního videa. Dneska vám ukážu, jaké si udělám nové nechtíky. Budou to takové podzimní lomeno halloweenské a tady už můžete vidět moje nechty po 18 dnech, které právě odstraňujeme. Jak můžete vidět, opět se snažím pracovat s bruskou a tady už můžete vidět tedy odstraněné nechty. Ukazováček už byl doplněný, protože jsem taky točila video právě o tom, jak zkouším gelové nechty. A teďko tedy jdeme rovnou na ten design, který budu dneska dělat. Nechty si samozřejmě očistím cleanerem pořádně, abych na nich neměla žádnou masnotu a špínu. Základ nechtů budu dělat černým gel lakem právě od značky Limuk a taky jeden nehet bude bílý od stejné značky. Odkazy budou v popisku videa na všechny použité produkty. Tady můžete vidět, jak jsem tedy nechty nalakovala na ten základ. A tímhle lakem budu dozdobovat všechny nechty, které jsou černé. Je to takový krásný chameleoňák, který se z jednoho úhlu leskne do fialová, z druhého zase více do modra. Musím říct, že je fakt krásný, ale kamera to absolutně nezachycuje. Nechty budu dozdobovat dále tímhle krásným vločkovým pigmentem. Na ukazováčku jsem zkoušela dávat tenhle pigment do topkoutu, bylo to taky v pohodě, ale je potřeba ten pigment pořádně zaplácnout a zahladit, abyste neměli zbytečně ten nehet kostrbatej a pak nemuseli dávat více vrstev topkoutu. No a nakonec jsem to zkoušela právě rovnou dát i na ten lesklej nehet, který byl bez výpotku, ten fialkovej právě chameleon nějaký bez výpotku a krásně se to tam taky chytlo, takže ten topkout není úplně nutný. Kamera absolutně nezachytává tyhle ty krásné laky a pigmenty a vůbec to tady nevynikne, ale nebojte, určitě vám dám fotky na konci videa, protože to vypadá fakt jako bombózně. Nakonec tedy všechny nechty zakončím topkoutem opět od značky Limuk a dále budu kreslit tedy na ten bílý ukazováček takového pavoučka. Černým gel lakem tedy nakreslím základ toho pavoučka, takové tělo a hlavu. Průběžně každou tu vrstvu při tom kreslení zapékám, protože bych byla určitě nerada, kdyby se mi to nějak rozteklo, protože tu ruku různě kroutím a nastavuju, aby se mi to kreslilo dobře, takže je lepší si to průběžně tak nějak zapéct. No nakonec tím samým tenkým štětečkem kreslím nožičky toho pavoučka a snažila jsem se, aby byly do délek takové jako špičaté, takové tenňoučkaté. Původně jsem chtěla nechat toho pavouka jenom takhle černýho, ale nakonec jsem si říkala, že ho tedy dozdobím stejným stylem jako všechny ostatní nechty, aby to tak nějak víc ladilo. Dala jsem tedy na základ tu fialovou chameleoňáckou a na to jsem opět potom nanesla znovu ten pigment. I takhle to vypadá podle mě krásně bez toho pigmentu. A tady už tedy můžete taky vidět, že rovnou dávám ten pigment na tu barvičku, která nemá výpotek, krásně se to tam chytlo a vypadá to podle mě super. Bohužel kamera to vůbec nezachytí, ale nebojte, jak jsem říkala, fotky vám ukážu. Nakonec celý nehet samozřejmě zakončím topkoutem, aby se mi ten pigment neomyl a nesetřel, protože ten tam jen tak sám o sobě držet nebude a tím mám vlastně hotovo. Teď se pojďte podívat na konečné záběry nechtů. Na každém světle vypadají úplně jinak. Jednou se lesknou více do růžova, po druhé více do fialova, při venkovním osvětlením zase více do modra, no prostě já na ně neustále koukám a fakt se mi to jako strašně líbí. Bohužel opět kamera nezachytila tu krásnou barvičku toho pigmentu, ale tady na fotkách ji můžete vidět a vypadá fakt luxusně. Strašně moc tenhle pigment doporučuju. Budu se na vás těšit zase u dalšího videa, mějte se krásně a čau!